Čáku. Tady děláme směs. Ne, prosím, ne. Ne. Děláte vám policajti, ne. Je to tu strašně zažijeme, prosím. Prosím, ne. Já jsem zavolal policajty, Jaký ticho. Dobrý den, pane policajti, prosím vás, já jsem se tady neocitla, já jsem si šla lehnout ráno a z práce jsem přišla a prostě teď jsem se probudila, ale prosím vás, se podívám, kde jsem, ale já fakt nevím. Nevydrží chvilku. Já jsem zaklepu, to je strašný, já mám tady pořádně jako chodil, tady pořádně to prostě najdi, co prostě dělali. Nechoď ven. Prosím.